Takže, vy co jste noví, my jsme dělali takovou sestavičku Eat. Pamatujete si to? Která jste tady už to? A vy co jste noví, tak trošičku odkoukáte, pak se to doučíte, jo? Takové rychle. Takže, pamatujete si, co tam je za 3 taneční styly? Jo. Jo. Takže první je break, takový jednoduchý, jo, aby se dělala variačka, pak je style na ty točky, jak mi ukážete, a pak je high, jo, to poslední. Pokud jsme to dělali, potutyč, a pak jsme to tam dělali vynechali toto. tak to mám postupně vylovat trošku, jo, a už dneska bychom si zkusili trošku toho high zkusíme skákat, jo. Tak, takže pojďte na počítání, osvěžíme si, připravený na start. Tak. 3, 2, 1, teď. Běžím. 7, 8. Raz, dva. Raz, dva, 3. 2, 3. Break. A. Raz, dva, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Dělali jsme to otáčení? Jo. Takže nakopnu a čtvrt. Nakopnu pomaličku, jo, aby jsme to už technicky vylepšovali. Nakopnu a půl, nakopnu a 3/4, nakopnu a jsme zpátky, jo? V rychlosti, raz a navrch, 3 a 4, 5 a 6, 7 a 8, jo? Nebojte se, budete postupně zrychlovat, jo? Tak, pak jsme ten nižší krok nedělali už, že jo, ten další. Takže to ještě vynecháme, aby jsme si zkusili ten high.